Ahoj. Milí diváci Vinohradského divadla, já vás všechny moc zdravím. Je konec srpna a já tady sedím ve své šatně, protože za chvíli vypukne oprašovací zkouška na velkou melu. Představte si, že mě se loni stala taková nepříjemná událost, že jsem měla dost vážné zranění kolena. A možná jste si toho někteří z vás všimli, že jsem zmizela s obsazením velké mely a musela mě zaskočit bezvadná kolegyně, která to hrála kdysi, takže si to oprášila. A já se tedy skoro po roce vracím do téhle hry, tohoto představení a od 20. září se na vás moc těším. Držte mi palce a držte palce i mému kolenu, takže uvidíme se od 20. září. Nashledanou. Muži jsou každou chvíli připraveni udělat nám dobře, ale neptají se, jestli nám to skutečně dobře dělá. Josefino, říká mi, že Cezar má dvě pistole. To, co nám dělá dobře, je teplo. Za pár minut jsme oba dva mrtví. Cezar mi to teplo dává. Tak proč jsi přišla za mnou? Protože Cezar je pořád na cestách. Já se sama ve velké posteli bojím. Je mi zima. No, se mnou je ti teplo? No, zrovna se nepotím. No řeknu ti to, ale je to hamba. Ano, je to hamba, je to, ale je to lidské. No. Ale co je lidské? Psát anonymní dopisy je lidské? No, může to tak být. Tak to udělejte. Ono vás to prostě víc stojí a ono vás to rozděluje a už tam se to zastaví. Je co nás rozděluje? No ne, protože se ztrácí jako ten dialog. Ona se padla za skoně na hlavu. Půjčil šarpanéra. Ona se padla skoně na hlavu. To snad není pravda. Já jsem ti to říkal, neles na to úplně. Ten úplně magor. Ale ona ne. A ty si ještě pojď. No promiň, to je, máš pravdu. Ne, zavřeme jí do pokoje, ona není docela pořádná. Ne! Proč? To nejde. Proč to nejde? V tvém pokoji už je jiná žena. V mém pokoji je jiná žena. V mém pokoji je jiná žena? Ne, v mém pokoji žena není. V tvém pokoji, že není žena? Ne, není. Ne. Co je tohle? To je Josefinina spodnička. Můj mladší bratr ze mě udělal panoháč. Ty jsi nikdy nevěděl, co je to láska. Ty jsi byl úplně sám. To vystřelilo. A kde vystřelí? Dobrý den. Bez ženy, bez bratra. Bez lásky. Úplně sám. A ty jsi nikdy nevěděl, co je to láska. Já že nevěděl, co je to láska. Já vás oba zabiju a pak si vpálím kulku do hlavy.